Ahoj, dneska se podíváme na tady ten snare. Je to snare Pearl z řady Masters Premium Legend. Je to javorový bubínek, tenkostěný, 6 vrstev javoru, žádná celá 9 mm silnej, nebo vlastně slabej, tenkostěný bubínek. Má rávky Fat Tone, což jsou vlastně litý rávky, ale taková odlehčená verze trošičku, než znáte klasický litý rávky D-Cast, třeba od Pearlu. Coated Ambassador, blána horní, ve spodku taky ambasádorka rezonanční. Na začátku videa jste mohli slyšet, jak bubínek zní vysoko. Teď se podíváme, jak zní ve střední poloze a v nízké poloze.